Poslední zářijový víkend se ve Velkých Žernosekách uskutečnilo další vinobraní v našem okolí. Těšit se mohli na bohatý doprovodný program. O kolotočích, dětské scéně, Sváťově divadle, Chřestýších, historickém širmu, cymbálovce, Elvise Presleyho revivalu, ohňostroji, průvodu, burčáku, vínu či dobrém jídle. O tomto všem bylo žernosecké vinobraní v roce 2012. No, jako stánkař nejsem zrovna spokojený, protože krize je asi všude, no, ale jsme v důchodu, jako nějak přežijeme. No. Přivíděláváme si při důchodu, jinak jako nevidím. A jsme rádi, že nás lidi navštívějí. No. Ve Velkých Žernosekách se pořádají vinařské slavnosti už od skončení druhé světové války. Je to největší kulturní akce, kterou obec každý rok pořádá a sjíždějí se na ní návštěvníci z dalekých českých krajin, ale třeba i z Německa, Holandska nebo Slovenska. Tento rok sláva padla na 28. až 29. září a účast byla opravdu velká. Dorazit se dalo pěšky autem, nebo i například turistickým vláčkem ze Litoměřic, přívozem nebo vlakovou dopravou. Moc se mi líbí, protože tu mám kamarádi z Ústeckého kraje, takže se mi moc líbí. Jezdím na vinobraní a moc to schvaluju všechno. Víno mají velice dobré, burčák taky a je to tady moc super. Zatímco na hlavní scéně zaujala muzika a historický průvod s projevem Karla IV., tak na dětské scéně zazářilo Sváťovo divadlo, které děti, ale i dospělí milují, nebo břišní tanečnice, která vystoupila s živým hadem. Jak dlouho trvalo takovéto seznámení s tím hadem a naučení se takové té vzájemné komunikace? No, na začátku jsem musela hodně opatrně zkoušet, co jako ten had mě dovolí vlastně. A tak nějak během půl roku jsme se shodli, když jsme každý den vždycky chviličku trénovali. A v současnosti trénujete jak často? Nemyslím teď jenom konkrétně ten tanec s hadem, ale i třeba celkově tanec. No, já že vedu kurzy břišního tance, takže čtyřikrát týdně vlastně trénuju přímo v těch kurzech, tím, že se procvičuju a potom si trénuju, když se dělám vlastní choreografii na vystoupení, tak plus ještě tohleto, jednou, dvakrát týdně asi. Ženy, víno a zpěv. Pokud patříte mezi fančmejkry těchto třech aktivit, tak můžete vyrazit na další vinobraní v našem kraji. Ale na to si musíte počkat, a to přesně rok.